Martin Rada Jaroslav Jugás. Pokud se mu podaří ústupeček dojet, tak může převzít první místo v tabulce. Martin Rada Jaroslav Jugás, Fiat 124. Yeah.
Ředitela! Celkově na 27. místě. Je to domácí posádka Agrotech Autoklubu, posádka Fiatu 124 Abarth, Martin Rada a Jaroslav Jugas. Martine, bylo to úspěšné. Bylo to úspěšné, poháru je tady hodně. Jak se ti jelo? No mě se jelo skvěle, ale ještě jsme těžší, jak fungovala organizace. To byla ta druhá otázka, kterou jsem měl pro tebe připravenou. Ty vlastně si od začátku tou duší toho podniku, této rally, ty jsi to zřejmě vymyslel, s Rudem jste to rozjeli a teď máte za sebou 18, nebo máš za sebou 18. ročník. Jaký byl? No byl nádherný, já si myslím, že se povedlo počasí, ale povedlo se to všechno z hlediska toho, že jsme žádnou vložku nezastavili, že jsme odjeli fakt 147 km a každý, kdo přijel a přijelo hodně posádek a mám z toho radost, tak dneska si to mohli užít a odjeli celou soutěž. Dalších závodech, které letos ještě čekají, aby byli minimálně tak úspěšní jako tady doma v Hustopečích. Ještě jednou 27. místo, absolutně posádka Martin Rada, Jaroslav Jugas. A stále se více a více přibližuje těm mladým pilotům, tak klobouk dolů za to.